Hudson, za ním 30, levá 1. 30, levá 1, 50, levá 3, 2, jo. Levá 2, jo. 70, vidíš, pravá 2 díra. 200, horizont, levá 2. Horizont, levá 2, za ním 50, levá 1. 50, levá 1. A 100, brzda pravá 3, váže levá 7, za gumu úzká. Pravá 3, váže levá 7, za gumu úzká. 100, pravá 1. Pravá 1, váže levá 1, váže horizont. Levá 1, váže horizont, za ním 100. A brzda pravá 3, dlouhá, povolí ne. Brzda pravá 3, dlouhá, povolí ne. 400 horizont, brzda levá 3, jo. Horizont, brzda levá 3, jo. 150 pravá 3, jo. Za ním 200. A brzda pravá je na retarder. Levá 2 utáhne 5, váže pravá 6. Levá 2 utáhne 5, váže pravá 6. 100, pravá 6, 100, brzda levá 5. A 50 vidíš levá 3. 50 vidíš pravá 3, váže levá 3, srovnej. A jsem to viděl, ty svoji hlavu. 100 levá 3, do pravý 7 odboč. Váže levá 4. Pravá 7 odboč, váže levá 4. Levá 2 dlouhá, dlouhá, váže pravá 3. Pravá 3, váže pravá 1 na horizont. Na horizont a váže levá přes horizont, vidíš? A ta váže levou 2. Do pravý 2, kopne dlouhá. 100 horizont, vidíš 400. 400, tam bude horizont pravá 1. Horizont pravá 1. A za ním 100, brzda levá 3, 4 dlouhá. 100, levá 3, 4 dlouhá. Brzda levá 3, 4 dlouhá. Za ní 100, brzda pravá 4, bordel. Člověk to dostalo do gumy. 100, brzda pravá 4, bordel. Brzda horizont levá 3. 500, brzda horizont levá 3, za ní je 150. Pravá 2 přes horizont cíl. Kam chceš jako zrychlovat, vole? Nemá, ty jsi viděl, aby byly blízko, jak svině, jo. Já už jsem je tam viděl, vole. Já taky, ty vole.